touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. V dnešním videjku bych se s váma chtěl podívat na jeden replay se vzorem 55, což je stroj, který se, dá se říct, od releaseu tady na tom kanále úplně neobjevil. Má to úplně jednoduchý důvod, a to ten, že ten tank mi nesedl a nepřišel mi jako moc dobrý tank. Bylo to způsobený tím, že prostě některé tanky vám i mě sednou jako deal než některý jiný, některý jsem schopný zahrát hnedka a některý zase ne a prostě potřebuju nějaký čas. Na tom vzorově mám teďka aktuálně nějakých 110, 120 bitev a předevčírem na streamu jsem s ním měl za těch 110 bitev první takovou jako lepší session. Já jsem o tom stroji říkal, že je to taková hodně generická hevina a že není moc zajímavá, je ve hře spoustu desítkových hevin, který dělají prostě práci toho vzora akorát, že líp, což je pravda. Na druhou stranu, částečný můj neúspěch s tím strojem mohl být taky klidně zapříčiněný tím, že jsem hrál novou desítku první den, co vyšla, to znamená ten tank dostával hrozný fokus, všichni si do něj chtěli vystřelit a celý se to jako naakumulovalo vedlo to k těm špatným výsledkům, který jsem s ním měl. Dva dny zpátky jsem měl se vzorem zatím svůj nejlepší session a 3500 session, což je, není jako nic nějak úplně šíleného, ale na vzora pro mě dobrý a povedla se tady ta bitva, která si myslím, že bude hodně pěkně demonstrovat síly toho tanku. Na tom tanku jsou asi dvě takové, řekněme, nejzajímavější věci, no tři nejzajímavější věci, které fakt nejsou špatné na tom tanku. Je to pancíř. A pancíř tady toho stroje je na věži velmi silný. Je tady teda kopulka, která jde probít, ale potřebujete mít velkou penu a není to zas tak jednoduchý trefit. Vrchní plát velmi silný, boky trolí, je velká slabá vana, takže na vanu je třeba si dávat pozor a je třeba hrát Haldown. Další věc, máte mechaniku bojový stabilizace, která vám dovoluje popojíždět s plně doměřeným dělem, což je fajn. A asi jedna z nejlepších věcí na tom tanku je to dělo jako takový. Já potom si ukážeme v garáži, jak mám ten stroj setuplay, ale nevozím tam stabík, ale vozím tam lepší přesnost. V tom třetím řádku úplně vlevo, lepší přesnost. Jde totiž o to, že ta mechanika toho dělá, de facto dělá to, co dělá stabík. Stabík vám dělá to, že při rotaci věže vám snižuje rozptyl o 15%. Nebo při jako pohybu. Mechanika, kterou má vzor, dělá to, že nepřesáhnete-li prostě určitou maximálku těch 15 km za hodinu, tak se vám dělo nerozměřuje. Tím pádem, když si dáváte pozor a hrajete kolem té mechaniky a přesně takhle jako já, píkujete spoza horizontu ideálně vždycky, abyste měli doměřený dělo, tak s tou lepší přesností máte, pokud se nepletu, 0,318 nebo fakt nějakou takovouhle skvělou přesnost, která se třeba blíží přesnosti medek, skoro i bych řekl. Prostě ten vzor, když plně doměříte a máte tam vybávku na přesnost, tak se opravdu schopný trefovat celkem nesmysly. A sám jsem byl z toho hrozně překvapený, a co ten vzor byl všechno schopný trefovat. Zároveň ten tank má 330 APCR, což je za prvý je fajn, že to jsou APCR, protože líp si poradíte s naúhlovaným pancířem a můžete střílet před překážky. Těch 330 mm je dostačujících. Ten tank, když poprvé líknul na Discordu, když u nás na Xero Discordu, případně v popisu je odkaz na náš komunitní Discord, kde velmi často líkujou novinky a věci, co mají přijít do hry. Tam, když jsem koukal, tak ten tank měl 310 na goldu, ale do hry se dostal z 330. To znamená, že ten tank má vlastně jako ještě lepší pene, než původně měl mít. Pokud si pamatujete, já když jsem dělal videjko na toho vzora, jaký by asi měl být, tak jsem byl trošku jako concerned ohledně té pene, ale těch 330 je úplně plně dostačujících a nemám s tím problém. A jste schopni probíjet, já nevím, třeba i E-stovky do věže a celkem v pohodě mauze do věže a tak. Ty goldy jsou velmi příjemné.
Takže tady, teďka už trošku k té bitvě, vyhráli jsme ten pravý flank, já tady mám zatím nějakých 3500 damage už teďka, ta bitva je zatím celkem vyrovnaná, skoro 3-2 pro nás. A s tím, že oni mají teda ještě dva Jagdpanzery, oba jsou tady vylajnovaný. Což je teda ještě spoustu HPček. Bohužel, tady mě trošičku potopila deprese, ten tak má 7 stupňů deprese. Kdyby měl 8, tak je ještě o další bodík a půl prostě lepší. Na těch 7 stupňů není špatných, ale ve spoustě pozic se vám hraje prostě líp s těma 8. Vys třeba tady. Takže ta deprese není problém, ale trošku lepší deprese by tomu rozhodně neuškodila. Nicméně tady jsem si našel už celkem spolehlivou Haldown pozičku a můžu si tady rozfarmit ty Jagdpanzery. Oni jsou teda v četě, pokud se nepletu. A teďka se rozjeli koordinovaně, nejspíš jsou spolu na voice. A tady jsem bouncel Heata od toho Jagdpanzera, což je určitě příjemný, protože zrovna Heat a Jagdpanzera jsou velmi, velmi silný. Tady na druhou stranu jsem dostal 951 roll od toho druhého Jagdpanzera a teďka si už musím dávat velký pozor, protože i pro toho Mousechena jsem teďka na ránu, po těch prasetech se ani nebudu bavit. Tak, to jedno prase teďka vystřelilo, já jsem doufal, že mám skrze adrenalin ještě čas píknout tady tohleto, teďka tady tohleto prase vystřelilo, načež já skrze adrenalin, tady jsem musel snipnout kopulku, což se mi povedlo. A když třeba takhle hrajete Jagdpanzera zblízka, zkuste takhle trefit tu kopulku. Ona je vidět jenom z jedné strany a to když píkujete prostě na té straně, kde je ta kopulka, kdybych píkoval jako z té druhé strany, tak ta kopulka vidět není, protože budu prostě pod tím tankem. Ale takhle se dá celkem pěkně kontrolovat Jagdpanzer, pokud mu píkujete jako u levýho boku. Teď jsem se snažil vybejtit ránu od toho levýho Jagdpanzera, nicméně vystřelil tady ten pravej. Tady jsem chtěl poslat ránu na kopulku, velká škoda, že jsem ji netrefil. A teďka mohl být tady ten čuník mrtvej, a což naštěstí je úplně jedno, protože naše hvězda se o něj postarala. A zbývá tady ten poslední Jagdpanzer s tím, že já tady mám pozici pod tím dělem, mě to teďka došlo, couvnu tam a ten Jagdpanzer vystřelil, takže mi tady dal za free čas. Já dávám jednu ránu do vany, ta hvězda bohužel už má nabito, naštěstí netrefuje toho Jagdpanzera, takže já zkusím triček s dírou ještě jednou, on se mi pokusí trefit asi věž, nebo něco, každopádně znova vystřelí, úplně stejný scénář jako minule a já si ho tady teda dopnu. Takže celkem pěkná hra a myslím si, že tady byl hodně pěkně ukázaný hodně pěkně ukázaná ta mechanika a to dělo, který takhle na bližší střední vzdálenosti dokáže být velmi, velmi, velmi spolehlivý. A byl jsem z toho děla strašně překvapený. Nějak jsem se s ním prostě předtím nezžil, tady tu session, mi to dělo fungovalo a celkově ten tank mi fungoval a když bych měl přehodnotit svůj názor na vzora 55, furt si myslím, že ten stroj není nějak ničím úplně ultra extra zajímavý a jsou ve hře heaviny, který dělají tu danou heavinovou práci líp, nebo jsou třeba lepší damage dealeři. Na druhou stranu, není fakt špatný ten vzor. A pokud jsem někoho z vás odradil, tím, že jsem říkal, že ten stroj je až moc genetický a nic moc, tak doporučuji vyzkoušet a asi se teda i časně, že omlouvám. Na druhou stranu, každý z vás by si měl být schopný udělat svůj vlastní názor a to, když o tanku řeknu, že je špatný, nemusí nutně znamenat, že je špatný. Prostě může být s tím tankem špatný jenom já a za nějakou dobu změnit názor, jako právě teďka. Takže bylo to M-ko High Caliber 6200 damage, celkem pěkná hra, nic úplně crazy, ale příjemná bitvička. Na videjko, myslím si, že vhodná právě proto, právě kvůli tomu mému změněnému názoru na tady ten vehikl. Tak jo, do komentářů mi můžete napsat, co si vymyslíte o vzoru 55. Já ten tank asi teďka ještě v nějaký dohledný době vytáhnu, protože mě opravdu bavil a myslím si, že bavil i vás, nebo aspoň vy na streamu jste byli celkem překvapený, že tyjo, ty hraješ vzora, o kterém jste říkal, že jsem špatnej, teda že je špatnej. A ano, i tady to se může stát, takže pokud byste chtěli dorazit na vzor gameplay, tak doporučuji sledovat mé streamy a v následujících blízkých dnech bych s ním rád chtěl dát session. Zároveň bych vás chtěl taky pozvat na streamy ještě z jednoduchého důvodu, a to z toho,
že jsem teďka začal na streamech hrát novej free-to-play účet, kde bez použití goldu a jakýchkoliv věcí z shopu se pokusím udělat co nejvíc desítek, dokud mě to prostě nepřestane bavit. Teďka aktuálně jsem na osmičkový Isuně a švédský pětce na tom účtu Expim Liny na 268 objekta. Potom bych tam rád expil liny na Progetto a na TVPčko, na PDBčko a na čínskýho Lighta. Tady těch pět liní, ať mám od každý třídy tanků jeden tank a dvě metka, protože Progetto a TVPčko jsou pro mě osobně jedny z nejzajímavějších medek z hry. Takže kdyby se chtěli vidět nějaký free-to-play content a nějaký low-tiery, který u mě na streamech neúplně často můžete vidět, tak doporučuju taky právě přijít někdy na stream. Bude dneska večer, tady to video vychází někdy okolo 7:30. Čekněte po videjku, jestli náhodou není stream live. Tak jo, děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu, mějte se a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.